Kolik to všechno stálo? 2,25 milionu. A vám nevadí, že to nikdo nevyužívá? Ale ne. Svým způsobem je to výhodné. Prodlužuje se tím životnost a snižují náklady. Ja. Mein Taktik zkusit šušen alleine 10 kilometers, aber keine Chance downhill, besser Gruppe, besser. Ježišmarja, to tady zase je, kurva. Za zmatek, ty vole. Už tam stojíte jak piče, vole. To jako nepochopíš, proč ho neobjede, vole. To nějak nechápu, vole. Situace. Pěkejní, viď? A ještě si z toho dělej prdel. Co je, pičo? Ty jste debilové nebo co, ty vole? Kurva, co tam nacvičuješ, jak ho objeď, ty kokote? Co to je za debila tam? Neumí to obět přes, kurva, Ježišmarja, jeď ty! Co to tam je za čuráka? Ty vole! Co tam nacvičuje ten pičus? To není možné toto, vole. Neumíš objet, kurva, auto? Ježišmarja, jeďte vy čury píní, vole. Vole. To má odbočovací pruh, vole, kurva, vidí docela nadaleko, on tam nevjede, vole. Pojedeš někam, nebo nepojedeš, nebo co děláš? No jeď, kurva, na co čekáš? Ježišmarja. Vole, ženské, vole. Ježíš, co vy tam, kurva, nacvičujete dneska, vole? Co to tady je zase branku debilů, vole? No, prostě ten stěrač je nějaký nutný dneska, nebo jak to máte, co to bylo, nevíš? Nebo to objednával Pavel, teďka nevím. To objednával Pavel, nevím. Není tam u tebe, jo, tak já mu zavolám, když tak. On je na STK, Jo, dobrý, já mu zavolám, jestli to potřebuje potom nutně. prosím tě, máme ještě z toho Mována jedny desky, jako zpátky, jo. Jo, Mi to dobrá. řekl až teď, Jo. však to potom, jak se potkáme. Jasné, Dobře, dobrý, tak jo, čau. zomlu se s Pavlem, nevím, Jo. dobrý, ahoj zatím. Co vy tady, ty vole, nacvičujete, vole? To je tady jak s debilama, vole. Jako to tady jako někdo zablokuje, kurva, ulicu, vole, kvůli tomu, že potřebujete jít na parkoviště, nebo co, kurva? Co, vole, co tady nacvičujete, vole? Čau, ten stěráč, jak je to akutní, prosím tě? Ty vole, kdyby to bylo dneska, tak No, dobrý, tak já tam jedu, dobré. No, dobrý, jasné, tak jo, čau. Dík, čus. No, jeďme, kurva, lidi, pojďme. Víče, co tady nacvičují ti idioti, vole? Ty vole, že tam, kurva, vole?
Tak vole co, pohnem se někam, vole, nepohnem se někam, kurva, já bych taky rád někam jel, vole. Konečně, vole, nebo ty budeš čekat na co, vole. Ježišmarja, vole. Já nevím, vole, ten tady stojí, vole, mám jet, nemám jet, vole, piče, toto je tady taky taková, vole, systém, vole, hadr, vole. Kdyby se aspoň hodil blikačky, vole, nebo něco, kurva, stojíš tu jak idiot, vole. Čavý člověk v hovno, vole. Jak jste na to přišel? No, zaběžtec. No jo, to je pravda. Čo, kurva, do piče! Čubo, skurvená, vole, odbočuje, zastaví z ničeho nic, vole, čurák. Bylo na pohodu, ne? Potřeba jméno jako Penny, tak vždycky odporka Penis. Tam dobře šoupil. Ty vole, vy jste kokoti, kurva, toto tady co nacvičujete, debilové, vole. Uklidni se. Než by jako přibrzdil trochu a počkal, ty vole, tak honem, hrve, no však ho zas, no. Aspoň budeš na kameře, hej. Co blikáš, ty vole, blikal doleva, nebo se mi to zdálo, ty vole? Bude tepleji až po zbyt. V 1000 metrech na horách -3, na Šumavě +2 stupně a foukat k tomu dnes bude mírný jihovýchodní až jižní vítr, v západní polovině Čech jen slabý proměnlivý vítr. Krásné ráno. Radio Zura. Tak vy to děláte na schvál, no dovolte. Se rozumí, že to dělám na schvál. Kolik je hodin? 14:07. Půjdem do biografu. Ale proč, když vy tam nic neuvidíte? Proto mám tebe, budeš mi to vyprávět. Jako si říct, tady malé dítě jezdí na elektrickém traktorku, ty vole. Samo? Dobrý, no proč ne, no. No jo, tady někde parkuje skvěle, vole. Fakt opravdu, ty vole, to jsou inteligentní lidi, tohle, to nepochopíš, vole. Se postaví přímo naproti sobě, vole. Ty vole, ty jsi co, jako profesionální zdržovač, můžeš si to protože jdem 50, ty vole. To není normiš, ty vole. Jsi ještě pod vlivem, nebo co, kurva? Piča, normální dětku, ty vole. Dědek si koupí oktávku, vole, čtverkovou, nebo jakou piča a ty vole, jezdí s tím 50, vole. When you came into my life, it took my breath away. It was love at first sight, all the way. When you came into my life, the world was not the same. Oh no, 'cause your love has found its way into my heart. Oh yeah. You make me dream by the look in your eyes. You give me the feel I've been lost.